Takže dámy a pánové, my vás tady vítáme u dalšího partu Splinter Cell Chaos Theory opět s Atletem. Zdarec. A dneska budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili, což bylo někde tady, že jo? No, tady jak jsme to hacknuli. Přesně tady jak jsme to hacknuli a teďko vůbec nevím, co máme za úkol, ale čeká, já se kouknu. Goals, takže máme za úkol přesně defuse the bomb before it blows, takže máme... Jo, máme defusenou bombu předtím, než bouchne. Ej, bo ne, tu retana! Přijáš prdel, ne? Počkej, čum. Hej, tvojho jo. Skill. No, tak. Ty vole. Ale si. Tak, hezky. Tak jo. Hej, ty vole, tady je boskův kufříček normálně. Ty vole. Počkej, tu, no hej, tak tu jasně. Tam jako mám skočit, to si děláš srandu, ne? Je, tady je piklo. Počkej, ty dneska... Ser na piklo, kvůle, dej break lock. No jasně no, tak ty jo, nebudem poctivý. To je profesionálnější break lock, jo. Yeah. Hej, co to tady je, ty jo. Oh, žebřík, tak tam jdu. Jo, tak jdem dál. Jasně, že jo. Ježišmane, tak tady jasně. O, další tady to. No, počkej, tady jsme, to. Ne, no, jo. O, ne. Ty vole! Hej, co to je? Já jsem trochu spadnu. Tak dobrý no, tak to jsem jako nevychytal. Hej, tak tohle, jak on potom je, ty vole. Hej, dobrý, čum jsem na tom výtahu. A jo, dobře, no. Juhu. Máš pak hodně životů. Že jo. No to jo, no. Či, tak to odevři nějak, ne, nebo co? No já jsem to zkoušel, ale nějak to nejde. Děláš srandu? Ale počkej, jedem dolů někam. Aha, tak to jo. A jo, vidíš, ty vole, jedem dolů. Úplně do podzemí jedem, jo. Hej, ty vole, co to bylo, já jsem tebou úplně prošel. Ty vole, to luxusní tohle. Hej, počkej, more, tam bych nechodil, tady vidím nějaký další dveře. Hej, tam někdo je, vole! Kápo, ty vole. Počkej, já jdu tudy. Já dám break lock a jdu tam. Ty vole, alarm stage 3, no tak to jsme dobrý teda. Pojď, vole, tudy! Aha. No, tak to si jako moc nevychytal. No, tak to ne. Tak počkej, takhle. Víš, já jsem mrtvej. No vím, to vidím. Tak, svíží zas. Jo, tak počkej, já možná vím, my je musíte tam vlastně. Nemůžeme asi střílet. My nemůžeme střílet, jak je to, co, jak je to možný, ty vedit nahoře jsme mohli. No tak nahoře jo, ale to je krom. Počkej, jak teď už víme jak na to, teď si to dáme odznova a teďko doufám, že už na tom výtahu nespadnu tam. No teď už doufám, že nespadneš no, ty vůbec to neděláš profesionálně. No tak jako... Vůbec jako. Snažím se to nedělat profesionálně, ej dobře, tohle bylo profesionálně, ne, nechoď sem ty vole. Jo dobrý, ej, tak to jsme vyskyli, ta tureta vůbec neví ty vole. Ty krom. Tak dobrý, a jdeme. Teď dobrý já! Hoho. To jo, prosím. No, doufám, že nebudeš dělat to, co. Jak se leze na ten žebřík zase? Jo, tak počkej, on leze samo, tyva, a jak to, že předtím se skočil dolů, co to bylo, tyva? No, protože já jsem tam lez, hned jsem byl na začátku toho žebříku. Jo, takhle, a jakoby já jsem tam, jo, já jsem skočil nějak na tebe, nebo nevím. No. Co je tady v té druhé šachtě? Nevím, snad když tak kouknu, možná náboje tam budou, nebo já nevím, nějaký secret prostě, ale podělej! Hej, víš, kde jsem? Nevím. Pod tou, jakože, víš, jak byla ta luxusní chodba? Luxusní chodba? No, jak jsi vystoupil z toho výtahu? No. No, tak tam teď jsem akorát nahoře, jakože, tam je šachta totiž. Aha, tak to přesně nevím, kde jsi, ale to nevadí, pojď dolů do toho výtahu. Nebo odjedu bez tebe. Tak jeď. Počkej, ale ono tak. Se dá, jakoby tam tu jít, teda? No, dáno. Aha, tak to jo, počkej, tak já jedu sám teda jo, ty tam teda nějak přijdeš, říkáš jo? Já tam budu už čekat. Dobře, počkej, ale kde budeš čekat? Vidíš, tady nemůžeme zabíjet nějaký civilisty, čarovňáky. Jo, prostě nikoho nemůžeme zabíjet. Ani další Splinter Celláky. Tak to je pěkně v prdeli. Já dám piklok, dám radši teďko. Jak se dělal ten picklock? Počkej, kde jsi? Jo, takhle, jasně. Jo. Počkej, tyhle.
Zkouším všechny možné klávesy. Vyklok. Já jsem jakoby tam dole u těch dveří tam těch. Tak. Proč to nejde, co to je? Počkej, tak já tam zkusím skočit. Ty jsi říkal, že tam na mě někde budeš čekat, ne? Aha. Já jsem, jo takhle, já jsem vidný zase místnosti. Počkej. Já se tady úplně rozbím klávesnici na tom, jak se to sakra dělá? Tady je medkit. Hej hovno. Počkej, hej, ještě dobře. Ještě poslední. Jo, tak dobrý, no to je hodně velká místnost, to stálo za to, a jak se teď dostanu nahoru. Počkej, takže tam jako nic není, jo, nebo co? Ne, počkej, medkit, ale jo, určitě tady někde bude cesta. Seru na to, nevím, jak se to dělá. Jo, tady je výtah, ale ještě kdybych si ho mohl, jo, můžu si ho přivolat. Takže. Tak já pojedu za tebou. Já jdu tady do té šachty. Tak běž do šachty. Nějak se mi to nechce pořád. No tak ty vole. Nebo co se ti to nechce? Ne, ten, jo, už je tady ten výtah. Jo. Ty vole, to je nějaký úplně epický. Luxusní výtah. Jo, ten. Nějaký velký úplně. Jestli je v něm rozbitý světlo, tak to je ten ode mě. No tak proto, proto je tak luxusní. Počkej, hele. Si dávám, jo, ty tady čumem přes ten. Ty vole, tady jde nějaký čarovňák zase kapitán. A jo, ty vole, to je můj děda. Jo, ty ho vlastně můžeš vidět, že jo, jo, jasně. No, to je můj děda. Tak teďko bych tam mohl jít, ne? No, počkej, já se kouknu. Počkej, já se nemůžu podívat vlastně, protože já jsem u tebe. Nebo ne? Mě, cože? Počkej, kde jsi vlastně? Já jsem, ty vole, v tom... Počkej, dá se tady nějak vyskočit nahoru? To já nevím. Ne. Ty vole, to jsi taky udělal nějak úplně epicky. Počkej, počkej, tak já otevřu dveře. Je, oh! Sorry, ty vole, já jsem... Restart mission? Ne, to fakt nechci, já chci tohle, jo. Tak. Je, počkej, ty jsi... Jo, ty jsi šel do tady těch dveří. Já dám sticky kamera a kouknu se, jestli tam někdo není náhodou. Ne! Sakra! Počkej, tak jsi dal jsem... kouř, viď? Ne, nedal, já jsem vystřelil. Ale tak dobrý, počkej, nikdo tu není. Čím se to zoomuje? Jo, takhle, hej, to je krutý. Ale víš, co bys si mohl dát? Quick save docela, jako. To je ono. O, 11x zoom, hej, čum na to. Počkej, ukáž. Ty, ten paňáček. Ne, ej, tohle! What the fuck? Ne, co tady stojíš, buzerant? Nevidím, more. Já taky. Jo, dobrý, ty vole. Uf, už jsem salek. Je, yeah, tam asi vidět ty. To je úplně debil, ty vole, on se nekouk nahoru. Fakt úplně hrozně nápadný. Hej, kde seš tady? Jo, ty seš tady u mě, jo, jasně. A je tam pořád? Počkej, dal si quick save. Počkej, ještě ne. Dávám kameru. No, to si dal. Jo, on je tady na konci té chodby a teď jde někam. Aha, aha. A jaké teda máme obejít, ty vole? To já nevím, jaké máme obejmout. No, počkej, takže dáme quick save a zkusíme všechny možné metody. Počkej, tak já mám nápad. Dej si kameru. To už jsem měl dvakrát. Nevadí, prostě si dej znovu. Kam? Dej si, já nevím, třeba na stěnu. Počkej, kašlu na to, ty vole, kašlu ti na stěnu, jdu dolů. No nemůžeš jít dolů, já jsem dole. Chtěl, tak... No ty vole. Ty tady sedím na tom křesle. No to si dobrý teda. Počkej, a oni tě neodhalili nebo co? Ne. Oni tam nejsou? Jsou, jako by tam na konci té chodby, ale nevidí mě. Hej ty vole, tady... zasni. Tam máš vypínač u tebe, zasni. Jo, dobrý. Mě se ne. Ty kámo, a čum. Čekaj, u nás ví. No počkej, bolo na nás neví. Už jsem nevidíš, jo? Já ho vidím, ale koukej, nic nedělej. Tak ho oběhneme, ne, až sem přijde. No právě no, tak... Proběhneme to tam úplně dozadu, máme docela ale dost života. Ale musíme počkat, až budou ty dva. Ne, počkej, oni nás vlastně teďka vůbec nemůžou vidět, že jo? Stoj na místě, nehybej se. Ty vole, on mě... Kriple, ne. Hej, počkej. Ne, tam toho nesmíš, toho ne. No já nemůžu, ty vole, když bude... Au. Počkej, nemáš tu uspávačku. Jakou? No ve zbraně uspávačku. Uspávačku. Já si musím stoupnout jinam. A jdu. Tam chovám, bohu, co? Krvý krále.
Nevidí. Já si ve, teď mi tady pícháš hráka. Dělej, ono to jdeme, vůbec jdeme, není. Dělej. Dělej, zběháme, dělej. Tady byla breklo. Ne, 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 ne. Dobrý, dobrý. Zachody ty krávo, jo. Zavři, zavři, jdeme, dobrý. Já na hajzu. Hej, já se nevidím v zrcadle, what the fuck. Ne, počkej, tady je tady ten volant. Enter, jo, ty krávo. Co je tam? Hajzu. Dobře. Ale to je jedno prostě, ty volant, ne. Jo, tady, ty, a jo. Čak, no, jdeme. Tak... Hej, dobře mi. Ty vole, fakt, to... že jo, jako. A teď jsme ale docela v prdele. Tam počkej. Já bych tady radši uložil. No, já taky. By mě zajímalo, kam vedou tam ty dveře, které byly tam nalevo. No, to mě taky. Hej, teď, jak jsi mluvil o té klaustrofabě, teď si mi to tady trošku... Čekaj chvilku a musím na chvilku pít. Tak, pokračujem. A počkej, tyhle ty dveře vůbec nejdou, jo? Aha, tak to jo. Tak jdeme nahoru. Jo, tady nějaká, ty vole, knihovna. Ne, knihovna, ne, takový spisy prostě. Kni, mezera, hovna? No, jasně. Tyhle, to je fakt dlouhá šachta tohle teda. Tyhle, je tak 3 kilometry, že jo, ona, víš. Tyhle, to je fakt knihovna, to... Nebo já nevím, ne, prostě šatna, ty vole, šatna, mám jedno. Šatna, co? Šatna, knihovna, moja, hasičáka. Vlastně. Je to sem nechtěl. Tak počkej. Ona, to mi kapitán. Tak to si děláš srandu, ne? Počkej, tak zasni aspoň. No tak počkej, tak já zasnu. Tak, dobrý. A teďko open door stealth. Ty vole, komár, no to ne. Jaký komár? No u mě ne asi. Jako u, jo, takhle, jako u tebe. Tak jo, dobrý, nechtěl... on je jenom za oknem. Ty jsi otevřel to okno, jo? No, já jsem se otevřel. Jo, takhle. Už ti není horko? Tam je to, co je na letišti takový na ty kovy. Víš co, ne? Nevím co, počkej. Jo, jasně, tam to, jo, jo, je mi to úplně jasný, počkej, a je tam někdo, nebo ne? Jo, placáka, vole. Ty vole. A tohle je teda jako časově omezená mise, jo, nebo co? Jo. Aha. Jo. Rychle píšný. Já se divím, že Lambert nic neříká. No, tě, ten je radši. Ej, ty vole, další! Odkud ty vole? Cože? Tak to ne. Či jako, tak znovu aspoň víme jak na to. Já bych to potom tam radši uložil u těch dveří. No, to toho nebylo špatné, jo. Že jo? Čeká tu jump úplně. Jo, profesionál, ty vole. Úplně ty vole. No, parkourista. Ne asi, ale... Jak stejně ty vole šatny a nějaká ty vole knihovnička. Ty vole. Oh. Tak jo, quick save. Ty už jsi u těch dveří. No já jsem jakoby nahoře na těch knihovnách. Je takhle. Ale ono to možná bude, koukej, když to otevřeme, no. No. Ne, piklok, ne. Break. Jo, jasně, ty vole, motej se mi tam a nejde mi to otevřít. Jo, počkej, kde je kapitán? Takže podle výpočtu a atletovy rovnice to vyjde přesně takhle. Ty král. Úplně nenápadně, jo, tak. Ej, dobře ty. Jsi zhasol. Nenápadně. O, placák, ty král. Ty vole, to je nenápadný. Tak to hackni nějak. Je, já jsem to vypnul. Jsem vypnul. No, tak to je dobrý. Tak počkej, tak musím zapnout. Jo, počkej, ty jsi jako vypnul kompa, jo? No. Aha. Ty vole, tak snad to má nějaký dobrý hard disk, na to rychle to se zapne. Ty vole, to je úplně Windows 1000, já nevím 1007. Kolik. 1007! To už je Windows 20, ty jo. Tak dělej. No dělám. Dělej, na co čekáš, ty jo. Nečekám, no čísla. Na výpočty atletovy rovnice. Ne asi. Jo, dobrý, už je to zelený, tak můžeme jít. Oh, hej, jsme venku! Ty vole, nekecej. Hej, jsme dobře! Venku! Počkej, už to. Quick save. Už to úplně čumpa.
Tak. We are the champions, oh shit. Tak to si nevychytal. A teď nám zase zabijou. Parkour. Parkour, za schody se skováme. Tak. No. Čekaj, kde to seš, ty vole? Aha. Tak počkej. To je trochu blbý tohle. Zase mě bojíš dějí ty dveře tě. Jo, dobrý. Ještě jsem to uložil u těch dveří. No, tak počkej, to musíme vyskylit trochu jinak. Počkej, tady je vole někde šechta. Počkej. Jo, tady je šechta. Pojď za mnou, tady potřebuješ na to dva lidi. Kde? No, tam u toho kompu takový. U kompu, počkej, takže u kompu. No a tam prostě tou chrbou tak. U kompu tady nejsi. No tam běž těma zadníma dvě, no tam. Počkej. No ty jsi tam, slep. Jo, ano, a co tady teda? No tak vylez na mě. Jo, tady je šachta, a jo, hej ty vole, to je promakané. Jsi vypočítal, jo? Jo. Že to sem nevylez. Tyho. Zase na to varovnice, ty víš. Co tam děláš, ty buzeran zase? Dobrý, hotovo. Jo, ty bude, no tak to jsme si teda pomohli. Jo, počkej. Ale jako aspoň tady odsaď můžeme... Hej, jo, takhle čum, pojď. Jdem to vykorbit, jo. Nepočkej, tady na tu střechu jsme mohli vlézt, ne? Ne, potichu, pojď, jo. Ale, máš fakt hodně životu. Pojď. A čum, zase podle atletové rovnice. Ne, teď to bude podle ghostové rovnice. Jo, kterou jsem žádnou ještě nevymyslel. Sleduj. O, ale... tyvo, to jsou lagy, o, 4 co to je? Jo, dobrý, ty krám, dobrý už to je. Vidíš tady? Taky ti to tak lagovalo? No. Jo, mě taky to. Hej, dobře. To je nová rovnice, jo. No, asi. Prostě úplně. Tak tam jsem nevyskočil. A musí to jít. Počkej, ne, to tady prostě přelezeme. We have co? Ježiš. Co se děláš? Něco říkal Lambert. Je only 10 minutes. Jo, 10 minutes. Dobrý, ale... takže času dost. Ne, tak aspoň víme, že za chvilku bude končit mise. No jasně. A myslíš si, že tady jako až to odmontujem tu bombu, že bude už konec mise, jo? Já bych řekl, že jo. A já bych řekl, že mission failed. Počkej, ne, já mám lepší nápad, jo. No. Zase moje rovnice. Zase šachta. A sleduj, vole. Ne, šachta ne. Šachta, ne. Už ne. Takže jako je sejmout normálně tady, nebo? Tak. Jo, sejmout. Jo, dobrý, já jeden to... down. Ne, není down, ty vole, on se jenom tam lehnul. Víš, jako mohl bys mě oživit, jo? Jak bude jako zase myšlet... Jako mohl bych, no. Zase ten herát, ty jsi feťák. Jaký problém? No. Já nejsem feťák, to tobě jsem to dával. No, tak si ten dílen. Dílen. Už je sejmul. Ne, a mám vole 5 nábojů. Jeden já je mám dál. 17! Teď mám, už, no. Jo, už mám dost, dobrý. Už jsem přebyl. Sweet Jesus, what did you do? No tak mě nemůžem zabít, ty vole. Tady předtím jsme je zabili a nic se nestalo. My jsme, ne, toho jednoho jsme nezabili přece. Jo, aha, takže můžeme zabít asi jenom jednoho, počkej, takže na to kašleme a prostě to tam proběhneme. Dělej speed run, počkej, jo, speed run. Kde seš, ty chuju, tady ležíš, co tam děláš? Takový, jak vůbec se neví, ne? Je takovou držku, ale. Hej, jdem, pojď. Počkej, já, počkej, kašli na to, ne! No to ne, to prostě musíš rychle přeběhnout. On tě tam sejmul nebo co? No tam je totiž, no. No tak počkej, tak. Pojď, musíš jít tmou, tam tě neuvidí. Tmou. Tyba, to křoví čum. Oni pobíhají, ne, ty mám, oni si tady se nemohou na schovku. No, jo, dobrý, ne, ty vole, sejmu jsem kapitána a zase mě zjebal, ty vole, Lambert. A kdo nejde projít křovi, aha.
tak to jo. Tak to jo, to jsme nevychytali, hele, ale... To musí, ty vole, nějak přeběhnout, přece neříkej mi, že to nejde. Já ti to neříkám, já ti to oznamuju. Čumle, no ty vole. Tak to si nevychytal, kde seš? No na zemi asi ne, kde jinde. Ty. Ale kde na zemi, počkej. U křeví. Aha, toho vím hodně. Já si tady aspoň, tady je to hustý, ty jo. To u tobě, kamaráde. Vidím. Ale vůbec neví. Počkej, kterýho z nich nemůžu sejmout? Tohle můžu, jasně. Ne, tak toho druhýho asi. Nebo já nevím. Toho šedovlast, toho dětka můžu. Jo, nemůžu. Toho dětka můžu, dobrý. Hele, a já myslím asi, že ty vole, tady bychom to asi stříhli, ne? Nebo já nevím. No. Že prostě až to tady nějak pořešíme, tak bychom to asi zapli, ne? No, tak jo. Tak jo, takže až to nějak pořešíme, tak to asi zapneme a zatím zdar.